Děčín na své palubovce přivítal v rámci 5. kola nadstavbové části A1 vysokoškoláky z USK Praha. Ti před utkáním okupovali 6. příčku. Do utkání vstoupili lépe hosté. Ve 2. minutě vedli už 2-6. O minutu později strhnul vedení na stranu Děčína trojkou Luboš Stria 7-6. Jen o minutu později předvedl jednu ze svých parád Tomáš Pomykálek. Přeskočil dva bránící hráče a smečí zvýšil na 20-12. Tlak Děčína stoupal, stejně jako body na jeho kontě. Na konci první čtvrtiny se mohl radovat z dílčího vítězství 26-15. Druhé dějství odstartoval miláček děčínského publika, Level Sanders. Po něm další koš zaznamenal Tomáš Pomykálek. Za USK odpověděl slovenský reprezentant Peter Sedmák, který byl při svém koši faulován a nařízenou šestku také proměnil. Děčín se dále prosazoval a Pražané mohli jen nevěřícně přihlížet, jaké to je, když válec jede na plné obrátky. Do šaten o poločasové přestávce odcházeli radostněji domácí borci, vedli totiž o 19 bodů, 44-25. Hned na začátku druhé půle namazal Bárk Marešovi, aby v zápětí svoji hrubku odčinil, 46-27. Ve 23. minutě proměnil svůj nájezd Alič, kterého v uplynulých utkání provázel střelecký půst. Děčínskou obranu nejvíce trápil 22-letý Vojtěch Hruban, ten v utkání nasázel Děčínu 18 bodů, tedy jen o bod méně než nejproduktivnější z Pražanů Peter Sedmák. Po tajmu, který si vzal loděvod Pavel Budinský, zvýšili válečníci ze severu obrátky. Jejich zlepšený výkon pečetil trojkou Pavel Houška. V závěrečné 10minutovce dostali prostor mladé pušky, Pomykálek, Žampach a Bejček, doplnění vždy zkušenou dvojicí hráčů. Nejdříve se prosadil Adam Žampach, aby v zápětí sebral soupeři při jeho útoku míč a nabídl ho Janu Bejčkovi. Ten nabídkou nepohrdnul. V 35. minutě neunesl vývoj utkání coach hostů Ken Scalabrone. Nejdříve obdržel za protesty jednu technickou chybu. Po jeho vystoupení na palubovce druhou a pak musel odejít do šaten. Ke 4-6 se postavil Luboš Stria a svoji pověst kanonýra potvrdil, ani jednou neminul. Děčín si nezadržitelně kráčel pro další vítězství. Ke konci utkání začali diváci hořečně vyvolávat stovku. Jejich přání vyslyšel nejmladší hráč v bílomodrém drezu, Jan Bejček, 159. A tak utkání také skončilo. Děčínští basketbalisté tak zavřeli pusu všem zlým jazykům, kteří si brali jejich ofenzivní sílu do úst. A díky výhře se Děčín vyhoupl na 3. místo před rivala z Pardubic. Pro Sportovní televizi Tomáš Lučkov.